Oddělení ve Škoda Auto nám roste. Dříve nebylo až tak velké a hlavně nemělo takovou podporu ze strany našich odborných útvarů, protože jsme vyráběli přece auta. Ale teď se ta situace mění, protože IT je úplně všude, IoT řešíme a už se nám mnohokrát podařilo, že se nám zpomalila nebo zastavila výroba kvůli IT. Takže nás berou jako klíčoví partnery a aktuálně máme mezi 400 a teď já nevím, jestli můžu říct až 500 interních zaměstnanců a podobný počet je zhruba externistů, který s náma spolupracují na všech těch tématech. Ještě nás teda 500 není, ale k tomu číslu se postupně dostáváme, protože nabíráme nový lidi, protože vidíme, že se nám ten IT svět i v tom automobilovém průmyslu významně rozšiřuje.